Dobrý den ještě jednou, vážené a milé dámy, vážení pánové. Já vás velice srdečně vítám na dnešním online webináři, který pořádáme s naším klíčovým partnerem společností Vodafone, abychom se podívali na to, jak Vodafone technologie pomáhají a podporují podnikatele a firmy i v této době. Dříve než předám slovo hlavnímu aktérovi tohoto webináře, paní Pavlíně Zemanové, IoT Business Development Manager Vodafone Czech Republic, dovolte mi několik slov. Mé jméno je Helena Kohoutová, podnikám od roku 1997, kdy vlastně se začala formovat podnikatelská platforma Helas na principu nejdříve několika společenských podnikatelských klubů, a od roku 2008 vlastně začaly vznikat národní projekty, které podporují české podnikatele, české firmy, ať ženy nebo muže, a to v rámci projektu ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů, kdy naší vizí je podporovat, sdružovat a oceňovat české firmy, které uspěly nejenom na lokálním, ale i třeba zahraničním trhu a patří mezi světovou špičku. Žádná firma není malá, žádná není velká, všechny jsou stejně důležité. Chceme, aby každý, kdo se k nám přidal, tak aby se cítil velice dobře, aby načerpal velkou inspiraci a dávku energie, která zrovna v dnešní době si myslím je velice klíčová, a aby člověk našel nový nadhled a podněty pro to, jak pracovat v době omezení bez omezení. O tom bude i dnešní webinář. Ráda bych poděkovala našim partnerům v jednotlivých projektech a poprosím o další slide, kteří nám pomáhají realizovat všechny projekty. Jak říkám, společnost Vodafone je náš klíčový partner, ať už v ocenění českých podnikatelek, v ocenění českých lídrů nebo v ocenění českých exportérů a samozřejmě i velice přátelské aktivity v rámci Hellas Ladies Clubu. V tuto chvíli mi dovolte ještě jednou mezi námi takto vzdáleně přivítat paní Pavlínu Zemanovou, IoT Business Development Manager Vodafone Czech Republic, abychom se dozvěděli, jak se můžeme posunout, co nového se můžeme naučit, protože i my od vyhlášení covidu a různých restrikcí, tak jsme přešli do onlineu. Uspořádali jsme minimálně 15 talk show a webinářů a na každém setkání máme mnoho účastníků, takže minimálně 200 až 300 hostů za poslední dva měsíce prošli našimi onlineovými aktivitami. My jsme za to nesmírně vděční, protože díky technologiím právě, které podniká společnost, nabízí společnost Vodafone, ale také Microsoft Office 365, které využíváme pro realizaci těchto webinářů, tak jsou pro nás klíčové a můžeme být s vámi všemi stále v kontaktu. Jsme rádi, že důkazem té platformy není jenom to, že se lidi potkají příjemně na setkání face to face, ale že můžeme vytvářet business a obchodní vztahy a přátelské vztahy i takto na dálku. Takže děkujeme. A já požádám paní Zemanovou. Dobrý den, máte slovo. Dobrý den, já se nejdříve vás určitě všechny moc zdravím a pak jsem se chtěla zeptat, jestli vidíte prezentaci, kterou s vámi sdílím. Všechno je v pořádku, dobře vás slyšíme i vidíme. Tak výborně. Tak mé jméno je Pavlína Zemanová a ta zkrátka IoT je internet věcí, kterému já jsem ve Vodafone asi zhruba nějakým 14. rokem, kdy jsem nastupovala, když se Vodafone rozhodl spojit k mobilním službám také fixní linky. Jsem primárně v té části biznisu, ale spolupracuju vlastně i s Vodafone nadací, s kterou bych nějakým způsobem ráda začala. Takže vlastně a já teď zkusím ještě, jak to bude dál. Jo, tak.
Tak tady něco málo o mně a v podstatě vás všechny vítám na webináři. Doufám, že obsáhne veškeré oblasti nebo že se dotknu všech možných oblastí a každý si tam najde nějaké informace, které budou pro vaše podnikání nebo pro vás osobně zajímavé. A pokud byste potřebovali těch informací více na konkrétní témata, tak mám vlastně informaci, že dostanete záznam a dostanete i kontakt, takže určitě neváhejte se na mě obrátit a moc ráda jednotlivá témata rozeberu. Jak víte, tak vlastně naší PR tváří je pan Ondřej Vetchý. Jsme moc rádi, protože je to úžasný člověk. A ten vlastně v reklamách, které vídáte v televizi nebo v médiích, vidíte, že nic nemůže lidskou síť odpojit, že máme zůstat tak blízko, i když nemůžeme být spolu a neočekávané situace přináší nové příležitosti, nové způsoby myšlení, nové a jedinečné způsoby komunikace a nic nám nebrání na té naší cestě, která by mohla pořád vést k úspěchu. Takže to je takové antré na začátek. A vlastně de facto něco málo o mně můžete vidět na slajdu a zároveň bych začala právě, jak jsem přislíbila, tou nadací. Já jsem jenom chtěla zjistit, jestli tady mám kolegu ze záchranky, tak nemám ho tady. Tak v podstatě Vodafone tak nějak parciálně založil, globálně založil i nezávislou organizaci, která se jmenuje Vodafone Nadace, která podporuje technologické projekty pro neziskové organizace. Možná takový jeden z nejznámějších našich projektů, kterého jsem měla možnost se osobně zúčastnit, je aplikace Záchranka. Když jsem před 2 lety začínala s 29-letým mladým mužem spolupracovat na rozvoji aplikace Záchranka, tak tato aplikace měla 400 tisíc uživatelů. Nyní má 1 300 000, v podstatě je to aplikace, kterou máte na svém telefonu. Je fajn mít na svém telefonu, aby i vaše děti měly na svém telefonu a pokud se vám někde něco stane, tak okamžitě vlastně můžete přes aplikaci vytočit 155, což je určitě fajn volat tuhle linku napřímo a zároveň posíláte na pult té centrální záchranné stanice ZZS, posíláte své GPS souřadnice, což se hodí při sportu v lese nebo někde, kde jste tak zranění, že nejste schopni popsat místo, kde se nacházíte. A vlastně de facto aplikaci Záchranka jsme pod Vodafone Nadaci ještě rozšířili pro tísňová volání, která vlastně teďkom fungují v Brně, v Olomouci, rozjíždějí se další kraje v Plzni, tuším v Praze. A vlastně tísňová volání zase oznamují, pokud dochází k nějakému ohrožení, já nevím, je třeba nějakým způsobem ohrožen zdroj pitné vody, nebo v Plzni tuším byla nějaká nevybuchlá munice a podobně. A taktéž vlastně aplikace Záchranka se rozšířila i o informovanost z hlediska covidu. Trošku supluje chytrou karanténu, kterou možná znáte a v které taky participujeme v rámci Asociace mobilních operátorů. Zároveň máme i moc hezký projekt vlastně v nadaci, který bych zmínila jako druhý a jako poslední, ať nevyjmenovávám všechny, tak je to projekt, který k nám přišel z Anglie, je to projekt Bright Sky. A vlastně de facto je to projekt, který se věnuje domácímu násilí, které možná teď v období karantény jste zaznamenali, že je na to hodně upozorňováno, že jak se akumulují lidé doma, tak vznikají tenze a domácí násilí. Já sama jsem byla překvapená čísly, které potom v rámci České republiky začaly vycházet. Domácí násilí se určitě týká nás všech, každý máme ve svém okolí někoho, možná někoho, kdo od svého blízkého spíše než lásku a pochopení zažívá teror a násilí. A vlastně tato aplikace umožňuje vystoupit z toho kruhu násilí a to chce hodně odvahy. Je tam možnost vlastně 3minutového dotazníku pro posouzení nebezpečí ve vztahu, je tam nějaká databáze kontaktů, je tam nějaký deník zaznamenávání důkazů a tak dále. A vlastně odborným garantem celé té české adaptace je organizace ROSA, Policie České republiky a Ministerstvo vnitra. Takže kdyby vás tato oblast zajímala, tak určitě také jsme schopni vlastně
poskytnout nějaké jako bližší informace. Nadace globálně v rámci covidu se rozhodla pomáhat, takže vlastně třeba v Itálii se vybralo 500 tisíc eur na podporu italského Červeného kříže. Zároveň nadace v Německu, Řecku, Nizozemsku, Česku, Ghaně, abyste si dovedli představit ten globální přesah. Maďarsku, Rumunsku pracují na tom, aby více mladých lidí získalo přístup ke svým digitálním vzdělávacím platformám, aby vlastně de facto mohli i tak nadále chodit do školy, a takže pomáháme nějakými benefitními připojeními. Tak. Vlastně teď bych se přeskočila už o těch nadačních projektů, pokud vás zajímá, pište dotazy, a přeskočila bych k podnikání jako takovému. Co to přesně je IoT? Jednoduše internet věcí je vlastně koncept připojení zařízení k internetu nebo k sobě navzájem. Je to zařízení, která spolu komunikují, může od mobilních telefonů až po různé... Budu se hledat české ekvivalenty, hodně se pohybuju pořád v anglickém, až jsem si tak slovník trošku zahltila. Takže různá zařízení, jako například pračky, kávovary, lampy, prostě na cokoliv si vzpomenete. My ve Vodafone Česká republika máme skvělý příklad v praxi, který se nám díky tomu covidu hodně osvědčil, kdy jsme začínali naši inteligentní kancelářskou budovou, kdy my opravdu skutečně v Praze na Studulkách jedeme na kancelářské parkoviště, brána se otevírá automaticky přímo z telefonu, nic neskenujeme, netaháme žádné karty, navádíme, naše auto je navedeno na nejbližší parkovací místo a jakékoliv přístupy, zasedací místnosti, tiskárny, vše je opravdu digitální a to, čím to spouštíme, je pouze náš telefon. Je to docela zajímavé, ten telefon, když telefonuje, tak to nespouští, takže musíte si s tím, zase s tou digitalizací trošku poradit a být připraven i na to, že musíte mít věčně nabitý telefon. Tak při pohledu na tento příklad ze skutečného života je fajn sledovat, jak inteligentní technologie stále více pronikají do našeho každodenního života. A věci, které byly v minulosti jen fyzickými objekty, se najednou spojily. A co je ještě úžasnější, je, že v mnoha případech technologie také stále více pomáhají spojovat lidi. Je to například v rámci e-callu, který vlastně je taky zabezpečován operátory. Je to to, když máte bohužel nehodu a díky vlastně e-callu inteligentním technologiím naším zákazníkem je asi největším internet zákazníkem pro internet věcí je Škoda Auto. Takže vlastně de facto díky těmto technologiím auto automaticky odesílá informace o nehodě spolu s GPS souřadnice záchranným službám a vlastně de facto i následným jako kdyby těm tomu ekosystému, který je zapojený, jako je policie České republiky a hasiči a tak dále. Tak, jak můžete vlastně vidět z těchto obou případů, zůstat ve spojení se pomalu stává jakousi normou a hraje klíčovou roli právě v této době, kdy v době pandemie koronaviru. Během několika dnů se muselo mnoho zaměstnanců po celém světě přejít na digitální technologie. My, vlastně i náš tým, jehož jsme součástí, tak jsme vlastně museli okamžitě zůstat na místě, přestat cestovat. Ale ten přechod nebyl na virtuální správu tak ohromující, jak mohl být a jak tomu bylo třeba u mnoha společností, protože já jsem v denním kontaktu se zákazníky, jsou to partneři, výrobci, menší společnosti a vlastně měla jsem možnost porovnání jakéhosi toho korporátního vedení v době krize a tomu, jak to bylo kde různými způsoby uchopeno. Tak vlastně u nás opravdu tím, že jsme technologická firma, videokonference, nástroje pro týmovou spolupráci, přístup k systémům je jakýmsi standardem a není to problémem, tak to bylo poměrně jednoduché.
Náročnější asi byla ta lidská stránka, protože přesně jako je fajn využívat technologie a můžete pořád cestovat, takže si tak nějak jakoby vybíráte a zůstáváte v jakési balanci. Ale najednou jsme se museli vydat na cestu opravdu virtuálních týmů, kdy jsme se 2 měsíce neviděli a bylo moc hezké i pozorovat, jak nejdříve si každý vystačil jenom s tím Skypem a jenom s audiem a vlastně asi zhruba po měsíci opravdu začínali všichni zapínat kamery a chyběla jim i nějaká jako ta komunikace, vidět své kolegy, vidět zákazníky. Tak. Ta cesta vlastně jako ještě neskončila a já budu hovořit ještě o různých opatřeních, které jsme podnikli, aby jsme zajistili technologické lidské spojení v rámci společnosti a jak pracujeme na dálku. Takže, jak si všichni pamatujeme, první alarmující signály o šíření viru korona byly přijaty někdy v únoru. Počet případů COVID v Itálii začal výrazně stoupat, pečlivě jsme sledovali tuto situaci v rámci vnitřních opatření na ochranu zdraví a bezpečnosti. Se Vodafone rozhodl vyslat všechny zaměstnance, kteří se vrátili z Itálie. To bylo zrovna období takových těch jarních prázdnin, kdy nás bylo opravdu skutečně hodně, kdo jsme se vydali do Itálie. Takže jsme už museli vlastně ještě před vyhlášením, tak jsme tu karanténu měli nařízenou, takže některým se prodloužila vlastně odloučení. Ve všech kancelářích byla okamžitě poskytnuta dezinfekce a tak dále. Služební cesty se omezily, musely být schváleny viceprezidentem. Potom jsme vlastně de facto, potom myslím nějak kolem 13. března, společnost bez výjimek rozhodla zakázat veškeré služební cesty a chodit do kanceláře. My jsme očekávali nějakou pracovní skupinu z Turecka, z Řecka, kteří jsou zvyklí se hodně potkávat, takže vlastně jsme si vyzkoušeli takový interní projekt s kolegy, kteří chtěli přijet na týden a chtěli s náma brainstormingovat a teď vlastně jsme všechno zkoušeli přes videokonference. Bylo to velmi zajímavé a možná i trochu náročné, protože jak říkám, Řecko, Turecko je spíše jako kdyby opravdu postaveno na hodně osobním kontaktu. Tak zpět ke COVID. Jak si vzpomínáme, v březnu česká vláda oznámila stav nouze, zavřela mnoho podniků. Pro zbytek, které mohly zůstat otevřené, poskytla jasné pokyny, jak pokračovat v činnosti. A tehdy se Vodafone kvůli bezpečnosti rozhodl zavřít své sídlo a 95% zaměstnanců muselo přejít na práci z domova. A takže jsme realizovali spoustu bezpečnostních opatření. Naše obchody začaly fungovat se sníženou otevírací dobou. Dostali jsme od zaměstnavatele, což je jako taky fajn, dostali jsme vybavení, obličejové masky, dezinfekce, zvýšili jsme kapacitu našich telefonních center. Už se pomalinku blížím k té zákaznické tváři telefonních center. Pozbudili naše zákazníky, aby své problémy řešili na dálku. Telefonní linka byla upřednostněna před prodejní telefonní linkou, takže telefonní linka pro péči byla upřednostněna před telefonní linkou. Tak, já pustím možná další slide, který se k tomu bude hodit více. Tak. Takže naše okamžitá reakce na měnící se situaci, zároveň vlastně někde na pozadí začala probíhat aktivita, která byla řízena Asociací mobilních operátorů, kdy to jsou ty hezké chvíle, kdy se konkurenti spojí, řídí to právě Asociace mobilních operátorů a začne diskutovat, jak by mohla těmto situacím pomoci. A vznikl základ vlastně chytré karantény, jak víte, kdy zase z údajů z vašeho mobilního telefonu na základě ještě spolupráci s partnerem, to společnost Clever Maps, taková společnost z Brna, velmi šikovní, tak vlastně de facto jsme začali mít možnost poskytovat údaje o pohybu osob, které jsou nakaženy covidem a potom vlastně de facto jsme mohli dávat nějakým způsobem informace do aplikace, která tuto situaci už vidíte nyní, ona vlastně asi ten měsíc si vzal nějakým způsobem na realizaci. Tak,
Ještě, co bych zmínila. Tak, my máme ještě, zase se vrátím k tomu internímu. My máme hodně, tím, že jsme vlastně de facto řízení globálně, tak asi tak týdně vyplňujeme dotazníky, jak se cítíme, jak se nám líbí pracovat z domova, co nám brání. Myslím si, že je to moc fajn. Cítí ten zájem o zaměstnance, je tam vlastně ten dotazník nevypisuje jenom, jak se zrovna cítím, ale vypisuje i vlastně de facto, co mi vyhovuje, co bych chtěla zachovat i po otevření vlastně celé té situace, jestli by se mně líbilo jako i nadále pracovat z domova a jestli bych, co bych chtěla vlastně de facto nastavit a vzít si jako ponaučení do budoucna, až se vlastně situace uvolní. A tady to si myslím, že je moc fajn. A snažíme se to vlastně de facto sledovat i směrem k zákazníkům, kdy už v této chvíli vznikají různé analýzy, které hovoří o tom, třeba v rámci internetu věcí, je moc pěkná analýza, která se zaobírá tím, jak se změní požadavky, konkrétní požadavky zákazníků, co změní třeba nemožnost cestování, jakou potřebu vyvolá, co vyvolá to, že budeme najednou vlastně nějakým způsobem akumulování více v České republice. A je to asi ten úhel pohledu, jak všechno proměnit příležitost. Takže i tím vás chci pozbudit v tom, že je to vždy o úhlu pohledu, jak se na některé vlastně de facto věci, které se dějou a které neovlivníme, umíme podívat. Takže my vlastně každé 2 týdny vidíme i ty průzkumy, které jsou mezi zaměstnanci a můžeme vidět, jak je to jako pro mě hodně tím, že jsem zaměstnanec globální organizace a vlastně de facto vnímám trendy, já jsem v oddělení internetu věcí asi 10 let, takže já vnímám ty trendy, které se propisují vlastně třeba v rámci Evropy i celosvětově k nám do České republiky. Tak je pro mě i zajímavé vidět, jak třeba situaci s covidem snáší Italové ve Vodafonu a potom Španělé a nějakým způsobem to porovnávat s Českou republikou i třeba s mentalitou České republiky. Tak akční plán, který jsme, to si myslím, že tak interně jsem nějakým způsobem popsala, cokoliv by vás zajímalo, nebo jste cítili potřebu, že by vás mohlo inspirovat, tak určitě jsem k dispozici. A teď bych se vlastně obrátila spíše trošku k akčnímu plánu, který jsme vlastně dali směrem k zákazníkům. Takže účelem bylo podpořit opravdu všechny zákaznické segmenty a podpořit je ve věcech, které jim mohou pomoci a které ocení nejvíce. V našem spotřebitelském segmentu jsme starším lidem poskytovali volné minuty, protože starší lidé potřebují hovořit, pro ně datová komunikace není až tak cenná. Já vlastně, když jsem spolupracovala se záchrankou, když jsme vymýšleli nějakým způsobem chytré zařízení, přes které by mohli komunikovat, protože starší lidé nejsou schopni komunikovat až tolik se smartfony, tak jsem si dělala nějakou analýzu, kolik procent vlastně seniorů, kde senior je 65 let plus, využívá smartphone a využívá třeba ještě nějaký tarif, tak to bylo pouze asi 33% z celkové zákaznické báze. Takže je logické, že opravdu jsme se zaměřili na to, aby si mohli pohovořit a aby využívali volné minuty. Poskytovali jsme studentským pasům průchod vlastně de facto nad nějakými limitacemi datovými. Podpovolili jsme televizní kanály pro rodiny, vlastně to nám umožnilo akvizici UPC, kterou jsme v loňském roce provedli a poskytovali jsme volný přístup k vládním informacím. Pro malé firmy jsme zpřístupnili balík digitálních nástrojů, konvergence, což je propojení mobilního a fixního světa, zase díky UPC se nám ta možnost trošku otevřela. Zvýšení zabezpečení, balíčky pro vzdálené pracovníky s tablety. Přístupy ke kritickým zdrojům byly poskytnuty zdarma a zrychlili jsme pevné rychlosti bezplatný cloudový průchod. Našim podnikovým zákazníkům jsme pomohli s prací z domova. Data jsme do konce dubna zdvojnásobili, sítě byly aktivně upgradeovány, samoobslužné portály byly povoleny.
a pomohli jsme také veřejnému sektoru, jak už jsem zmínila, projekt Chytrá karanténa. Ve spolupráci s armádou Spásy jsme poskytli energetické banky pro bezdomovce, aby mohli zůstat ve spojení. Spolupracovali jsme s hlavním městem Prahou při udržování 600 sociálně znevýhodněných rodin ve vzdělávání s připojením online, takže měli bezplatné připojení, internetové připojení. Pro asociaci domovů sociální péče jsme ve spolupráci se společností Philips Morris jsme propojili 900 domovů paliativní péče na celostátní úrovni, což pomohlo obyvatelům udržovat kontakt s blízkými zase prostřednictvím videa. Ve spolupráci s organizací Sdružení dobrovolníků sousedství jsme povolili bezplatnou telefonní linku pro spojení zranitelných lidí s více než 6 000 dobrovolníky. Řada dobrovolníků je i z řad Vodafonu. My třeba opravdu máme část lidí, které práce baví a baví je přinášet technologie, ať už v prostřednictvím Vodafone nadace nebo prostřednictvím jiných programů. Takže máme program ve Vodafone Internet pro seniory, kde opravdu lidé třeba i z manažerských pozic objíždějí domovy seniorů a učí seniory nějakým způsobem komunikovat. Zároveň zase tomu domu se snažíme, tam, kde to absolvujeme, se snažíme nějakým způsobem zajistit připojení, aby mohli i posléze své nabité dovednosti zase procvičovat. Takže máme spoustu seniorů, které učíme přihlásit se k sociálním sítím. Tak protože COVID přinesl docela náročné časy pro všechny druhy profesí, pro společnost, pro průmysl, tak mnoho příkladů z celého světa ukázalo, že bez ohledu na to, jak těžké časy se lidé budou vždy, že se lidé budou vždy navzájem podporovat a budou blízko sebe, i když jsou fyzicky daleko a izolovaní, a právě proto se snažíme využít naše technologie pro to, abychom lidi spojili. Tak možná trošku k healthcareu. Zdravotní pracovníci na celém světě v současné době uvádějí svůj život tak, aby se starali o pacienty, chránili nás, a v mnoha zemích, to zase zabrousím trošku za hranice, v mnoha zemích se zřizují polní nemocnice, často na velmi velkých místech. Je známou skutečností, že některé ze zemí byly pandemii zasaženy mnohem více než jiné. Jednou z takových zemí, jak všichni víme, je Španělsko. V zájmu zvýšení kapacity jednotek intenzivní péče změnil Madrid obchodní areál IFEMA v polní nemocnici asi s 500 nemocničními lůžky a s 500 lůžky pro intenzivní péči. Tam jsme právě za Vodafone Spain byli aktivní, zřizovali jsme konektivitu, která je nezbytná. A vlastně de facto opravdu stav pacientů se rychle mění, takže je potřeba přenášet informace, informovat. A společnost Vodafone ještě v partnerství se společnostem Same poskytla jakési tlačítko založené právě na principu internetu věcí, které bylo použito jako zdravotní sestra pro každé lůžko v nemocnici. A vlastně mohli jsme tak informovat o změnách zdravotního stavu. Kromě toho byla zde nainstalovaná také cloudová platforma pro správu hovorů a poskytli jsme několik tabletů, které sestry mohly využívat na svých cestách. Tyto mobilní ošetřovatelské stanice určitě ukazují, jak jsou nezbytné technologie, protože zdravotní sestra tak může mít přehled, kdo potřebuje okamžitou pomoc. Sestry mohou poskytovat péči na více místech a mnohem účinnějším způsobem. Zajímavé možná je ta rychlost, která vlastně vždycky se říká, že korporace je pomalá se svými reakcemi a že projekty jsou dlouhodobé, než se spustí, tak právě proto bych chtěla zmínit rychlost, že když opravdu o něco jde, takže během prvních 48 hodin bylo nasazeno hned 500 takových tlačítek, vlastně, které pomáhaly zdravotním sestrám ošetřovat více pacientů najednou. Tak to jsme nesmírně hrdí, museli jsme se pochlubit, jsme nesmírně hrdí na práci, kterou právě náš španělský tým udělal s cílem zlepšit bezpečnost pacientů a usnadnit život zdravotním pracovníkům během této krize.
Paní Zemanová, je to úžasné. Já jenom teď jsem se chtěla zeptat, jestli jste přestala sdílet, anebo přestala se vidět ve prezentaci. Tak jenom zkusím, ano, zkusím. Zkusím. Je to jenom techno. Tak chvilinku ještě. Můžeme možná teď nahrávat, jestli jsou nějaké dotazy, klidně pojďme využít, že než se prezentace zase znovu nahraje. Je vlastně tam počet, takže můžete případně posílat otázky, nebo jestli vás i trápí něco v rámci vašich mobilních sítí, aplikací a tak dále, tak můžete posílat své otázky a já vidím, že už se tady jsme se nazdíleli a jenom překlikáme kousek dál. Výborně, tak už tam budeme. Tak v podstatě v tuto chvíli, se moc omlouvám, jsem nějak přestala sledovat, takže tady vidíme zhrnuto, co jsem popisovala, vlastně de facto pro spotřebitele, pro malé podniky, pro větší podniky. Potom tady asi mám takový jakýsi přehled, který jsem zmínila. Vycházíme hodně z analýzy, že vlastně opravdu internet z věcí bude ve světě po koronaviru hrát čím dál větší roli. Určitě spoustu, já si myslím, že to není ojedinělé ve Vodafonu, ale zaměřujeme se na to, jak situace bude vypadat hodně intenzivně. Ani bych neřekla, že brainstormujeme, opravdu vycházíme z nějakých analýz a ze zkušeností právě s kolegy vlastně de facto z Vodafone Global, kde se díváme, co bude hodně zajímavé. Tak jednoznačně vnímáme, že hodně velké téma bude jakýsi vzdálený monitoring, jakési vzdálené dohledování. Je to z hlediska omezení cestování, jak už v rámci Evropy, která se poměrně otevřela, tak vlastně de facto i z hlediska jakýchsi safe costing, nějakých jako kdyby šetření nákladů za cestování. Takže máme opravdu teď poměrně zajímavé požadavky ze trhu na to, internet věcí umožňuje připojit i věci, které nemají zdroj elektrického napájení, takže opravdu jsou to i nějaká jako čerpadla, cokoliv, co vlastně de facto si zákazník vymyslí a má nějaké určité rozhraní, tak pomocí našich partnerů jsme schopni vymyslet řešení, jak vlastně tato lavičky, opravdu práčka je asi špatný příklad, protože má zdroj elektrické energie, ale cokoliv statického nebo pohyblivého, tak jsme vlastně de facto schopni sledovat a posílat informace o tom, že je všechno, jak má být, a to celosvětově. Takže to si myslím, že je jedna jako kdyby z takových těch hlavních témat. Druhé téma, které hodně často diskutujeme a teď se ho snažíme nějakým způsobem, protože možná víte, že Vodafone opravdu chce být green a má spoustu vlastně de facto závazků v rámci udržitelných cílů, tak se hodně v IoT teď zaměřujeme, asi bych to nenazývala v oblasti Smart Cities, prostě v oblasti projektů, které jsou ve městech, tak jak pomoci zelení ve městech, jak sledovat mikroklima ve městech, takže někom rozjíždíme nějaké projekty, kdy třeba měříme teplotu na střechách, je to teplota vlastně budovy, když se střecha zazelení, když je nahoře jiný povrch, a vlastně de facto připravujeme jakési studie a doporučení, tak aby jsme byli schopni trošku ovlivnit město a možná i využít správně prostředky, které jsou v různých dotačních titulech. Tak a další vlastně, tady už jsem se jako trošku rozpovídala právě do těch konkrétních příkladů. Tak jak jsem řekla, vlastně opravdu je to monitoring nejen lidí, kteří budou muset pracovat na dálku a budou využívat různé technologie, které jim jako operátor můžeme poskytnout, což je nějaká interní VPNka,
potom cloudy, nástroje pro spolupráci a virtuální setkání. A věřím, že se začnou vlastně de facto opravdu podniky, i malé podniky ozývat, protože začnou přemýšlet o investování do nového provozního modelu založeného na vyšší flexibilitě a obratnějších a vzdálených způsobech práce, že když tak hovořím různě s lidmi, tak vlastně spousta si vůbec schéma jakýchsi home officeu nedovedli představit, ať už z důvodu toho, že prostě to neměli odzkoušené, byla tam jakási nedůvěra, že opravdu pokud se nebudou setkávat osobně, tak to nebude fungovat. A nyní vidí, že to funguje, že lidé spíše říkají, že pracují ještě více, když pracují z domu, než když pracovali právě v té kanceláři. Takže to bude všechno o tom, jak správně zase nastavit, tak i bezpečnost v rámci vlastně de facto rozšíření home officeu a podobně. A to je to, kde můžeme vlastně pomoci, můžeme pomoci definovat tu podobu, jak by to mělo být. A potom je tam ta právě ten dohled a komunikace nad různými zařízeními, kde může výrazně pomoct internet věcí a může zde hrát klíčovou roli při vytváření těch efektivnějších, pohodlnějších a chytřejších prací na dálku. Tak je to opravdu hodně o tom otevřít mysl, co vše lze sledovat. Máme projekty, já nechci uvádět jenom cizinu, ale máme třeba projekty chytrou vinici, máme projekty v zemědělství, velmi, my mám, já nevím, třeba sledujeme i chytrý golf, kde sledujeme přes naší síť internetu věcí na Narrowband IoT, sledujeme zavlažování a nějakým způsobem regulujeme využívání hnojiv, tak tež se to dá vlastně jakoby v jakékoliv oblasti zemědělství. Potom je to efektivita domácích kanceláří, to je právě de facto to, že já sleduju hodně i de facto, jak reagují třeba zaměstnanci, jsou to různé dotazy, já si mám platit svůj internet, na co mám nárok a tak dále a tak dále. A vlastně ty domácí kanceláře můžou díky internetu věcí dostat novou podobu, to, jaká tam bude participace zaměstnavatele, to už je vždycky na tom postavení nějakých motivačních faktorů. Ale je fajn vědět, že opravdu se dají připojit žárovky, kávovary, inteligentní termostaty. Je to jakýsi koncept smart home. My třeba vlastně de facto jsme, ani nevím, jestli bylo schváleno, ale určitě nám v rámci chytré budovy byly prezentovány chytré kancelářské židle, které nás upozorňovaly na to, že už sedíme příliš dlouho a že bychom se měli trošku jako kdyby protáhnout nebo zahýbat. Takže vlastně skenery podporující internet věcí, které vlastně vám dovolují objednávat tiskové kazety automaticky vždy, když je potřeba doplnit. A všechny tyto příklady ukazují, jak inteligentní domácí kancelář může zefektivnit obchodní operace. Vždy je to opravdu na tom se pobavit, co dává smysl, kdy zůstat ještě u těch starších přenosů a co vlastně může tu konkrétní efektivitu přinést. A protože jsem v internetu věcí, jak jsem zmínila, už 10 let, tak ta čísla investiční, třeba počáteční investiční, se někdy v některých případech jsou schopna vrátit poměrně rychle. Tak já bych asi ještě, to jsem zmínila, možná bych ještě zmínila v rámci covidu projekt Vodafone. Tam nikdo není zamutovaný, tak... Jo, možná bych zmínila na závěr vlastně, protože jsem se dotkla všech možných oblastí logistiky, krádeže v oblasti logistiky, tam jsou právě, to jsou právě ty nejrychleji vrácené investiční peníze. Ale zase bych se vrátila k tomu tématu COVID, takže Vodafone Global velmi rychle vymyslel propozici, připravil propozici a uvedl na trh propozici, která se jmenuje Vodafone teplotní detekce, kdy vlastně pomáhá řešit, měřit tělesnou teplotu lidí v přeplněných místech. Možná jste zaznamenali, v pondělí byla otevřená IKEA, byly tam od 7 hodin fronty a měří se teplota, když máte zvýšenou teplotu, tak vás do IKEA nepustí, tak je to přesně tady tohle toto zařízení, které v případě detekce horečky určité osoby ve výrobních halách spustí poplach.
Omlouvám se. Tak, spustí poplach a vlastně de facto tím pádem toto řešení je velmi žádané továrnami. Zase Škodovka spustila po jakési odmlce svůj provoz, zase znovu tam byly detekováni, myslím, 12 nakažených, takže to jsou ty věci, které mají velký impact na výrobu, takže určitě tady tohleto řešení je velmi žádané. Tak, myslím si, že už bych mohla dokončit ten dnešní webinář a zdůraznit, že bez ohledu na rasu, kulturu nebo postavení lidé na celém světě trpí ve stínu pandemie COVID-19 a útrapy sahají od nejslabších, jako je hlad a bezdomovství, až po ohromující psychologické účinky, jako je strach, osamělost a úzkost. A přes tuto novou realitu všude kolem nás vidíme to nejlepší z lidstva, které přichází do popředí. A je to od jednoduchých skutků sousedské laskavosti až po mimořádné firemní a zdravotní inovace. Ve společnosti po celém světě jsme svědky větší péče než lhostejnosti a vytrvalosti než zoufalství. A přirozeně s lidmi, kteří jsou nyní stále více fyzicky izolováni v různých uzamčeních, se mobilní a pevné sítě stávají ještě důležitějšími pro udržení fungování společnosti. Chci zdůraznit, že četné týmy Vodafone v zemích po celém světě tvrdě pracují a chtějí opravdu udržet spojení komunit, podniků a vlád. A vidíme vývoj některých opravdu zrušujících inovací, které využívají sílu technologií a které nejen pomáhají v boji proti viru, ale také vlastně de facto dávají jakousi naději rozvoje do budoucna. Takže zůstaňme ve spojení, dokud zůstaneme oddělení, a zůstaňme ve spojení, i když už nebudeme oddělení. A já vám děkuju za pozornost, cokoliv vás zaujalo, jsem k dispozici, bylo to opravdu takové jako hodně přehlídka všech možností, které, nebo aktivit, které se ve Vodafone dějí, jak interně, tak i vlastně směrem zákazníkům a nejen v České republice. Děkuju. Paní Zemanová, my vám taky moc děkujeme, bylo to velice zajímavé, bylo to obsáhlé. Určitě Vodafone nadace je nesmírně aktivní organizace. My jsme rádi, že jsme vlastně v posledních 2-3 letech mohli představovat jednotlivé programy, takže i děkujeme za to, že myslíte na druhé a sociálně slabší. To je úžasné a v každém případě ty technologie, které vlastně globálně nabízíte lidem pro ochranu jejich vlastně života, tak je unikátní. Já si myslím, že možná každý trošičku se zamyslí podle svého typu biznisu nad tím, co by bylo pro něho. Takže věřím, že se, pokud nebudou teď nějaké otázky, tak se na vás kolegové z komunity obrátí. Já mám také dobré zprávy. My budeme vlastně na konci tohoto měsíce s první možnou příležitostí pořádat narozeniny našeho dámského klubu. Hostem bude paní Martina Kuciánová, takže to bude první akce naživo, kde i vy jako Vodafone můžete osobně představit tyto vymoženosti. A dalšími dvěma akcemi bude zahájení ocenění českých podnikatelek 12. ročník, a to v Praze a v Brně na konferenci Women in Business. A samozřejmě i nadále nás každý týden čekají diskuze a talk show se zajímavými osobnostmi ze světa biznisu a společnosti a samozřejmě odborné webináře. Takže já vám všem děkuji za to, že jste přijali naše pozvání. Děkuji Vodafonu, děkuji paní Zemanové a přeju vám všem hodně zdraví, optimismus, klid a mír v duši a samozřejmě zejména zdraví. Krásný den. Děkujeme, naschledanou.